Čau, před pár dny jsem měl nějakou slabou chvilku a dovolil jsem vám se mě na Instagramu na cokoliv zeptat. Ale když jsem si pak přečetl otázky a 95% z nich byly otázky, které se neustále opakují a na které jsem už snad tisíckrát odpovídal, tak jsem hodně brzo pochopil, že video z toho fakt nevznikne. Ale pak jsem se zhrozil, protože tenhle ten přístup, kdy něco odmítám, tvrdím, že něco nejde, že něco nedokážu, tak trošičku není v souladu s nějakým mým vnitřním kodexem. A tak jsem to pojal trochu jako challenge, protože pořád tam bylo těch 5% zajímavých otázek a spoustu dalších zajímavých jste mi po tomhletom mým zafňukání začali posílat. Takže první otázka, jak to vypadá s bytem? Tak se pojďme podívat. No, jak to vypadá? Jak sami vidíte, ta stavba vypadá relativně dokončeně, akorát tenhle ten plot mi jednoznačně naznačuje, že dovnitř se asi ještě nedostanu. Čímž teda zároveň asi i odpovídám na tu otázku, jestli v novém bytě už mám hotovou kuchyň. Nemám zatím přístup do nového bytu, takže ne, nemám. To je hrozný, vy za ten byt dáváte takový nekřesťanský peníze a ani se nemůžete podívat dovnitř. Jako jo, je to tak, nemůžeme se podívat dovnitř. Souhlasím, je to totálně na číču, ale on totiž z nějakého právního hlediska ten nový byt zatím ještě není můj. Já mám s developerem zatím podepsanou pouze smlouvu o smlouvě budoucí. Což znamená, že pokud se splnějí veškeré podmínky, které jsou v té smlouvě o smlouvě budoucí uvedený, tak developer se zavazuje k tomu, že se mnou podepíše kupní smlouvu. A to zatím ještě nenastalo. Mělo by to nastat za pár týdnů, za dva, za tři, ale do té doby prostě nejsem vlastníkem, nemám neomezený přístup do toho bytu, moje jméno ani nikde nefiguruje v katastru nemovitostí. Ale snad za pár týdnů, nebo doufám, že i za pár dní, tohle to už nebude pravda. Proč si pořizujete byt a ne dům? Tak na tuhletu otázku odpovím asi až ve studiu, protože Jaro je tady a v tomhletom autě se totálně vařím. Jo, tady je vodost líp. Takže proč byt a ne barák? Za prvý, starat se o byt versus starat se o barák je trošičku v nepoměru. Barák zkrátka vyžaduje mnohem víc péče, mnohem víc času, mnohem víc financí. No a právě finance jsou dalším faktorem, proč byt a ne barák. Jasně, spoustu z vás si spočítalo, ono ostatně to ani nebylo moc těžký, kolik nás ten nový byt stojí. A pak se nám tam ozvalo spoustu dalších chytrých lidí, že je to strašně drahý, že za tohle bychom mohli mít celý barák. Jako jo, mohli, ale rozhodně ne v této lokalitě, kde ten byt chceme mít. Pro nás je lokalita zkrátka strašně důležitá. A když se bavíme o lokalitě, tak Praha, popřípadě blízký, hodně blízký okolí Prahy, protože v Praze a právě v tomhle okolí máme rodiny. Máme přátelé. A já zároveň chápu, že lidi, co se nezajímají o nemovitosti, tak absolutně si třeba nedokážu představit, jaký jsou teď ceny těch nemovitostí a můžou žít v představě, že je to tak nějak furt stejný jako před 5-6 rokama. Ale ono není a ty nemovitosti jdou fakt brutálně nahoru. Takže když mi někdo pod videem komentoval, že za ty peníze, co jsme dali do toho nového bytu, by si radši koupil nějaký byteček poblíž centra Prahy, jako jo, možná bys nějaký takovejhle sehnal, ale byla by to fakt jako garzonka, možná 2 plus KK, kdyby člověk měl štěstí, ale počítal bych tak do 40 metrů čtverečních max. Takže ne, nebojte, nebyl to žádný jako lehkovážný rozhodnutí koupit si zrovna tenhle ten byt. Měli jsme přehled, věděli jsme, do čeho jdeme a věděli jsme, co chceme. Znáš svoje MBTI? To je takový to označení, jaký typ člověka jste. Potom, co jsem si na internetu našel nějaký rychlotest, tak mi vyšlo, že jsem INFJ. Tak snad vám to k něčemu bude. Ty máš fakt plavky s Putinem? Přemýšlím, jestli tuhletu otázku sem vlastně mám vkládat, jestli to někoho třeba nepohorší. Taky se nabízí otázka, jestli jsem už je dávno nevyhodil. Ne, počkat, já je mám tady totiž. Yes! OK, tady mám figurku samotného Putina. Ne, to je Trump. OK. Dobře, já teda nejsem profík, ale mám takový pocit, že tyhle ty plavky asi se nestanou úplně hitem roku 2022. Ty se totiž hitem podle mě už nestanou vůbec nikdy. Nevím, mám z toho takovej trošičku divný pocit, jak kdybych teď v ruce držel plavky s nějakým hákovým křížem.
Nevím, jestli bych ty plavky radši neměl spálit. Máš rád odpověď, a kdo se ptal? Já osobně takovouhle reakci, nevím, nemám jí rád a osobně jí hodně nerad používám. Osobně ji používám pouze v momentě, když někdo napíše vůči mě něco ofenzivního, něco, co je totálně off topic. Ale když to lidi používají jako komentář k v podstatě jakýmkoliv dílu, přece to, že tvůrce něco vytvoří nebo se k něčemu vyjádří, to přece nemusí vždycky být jenom odpověď na nějakou otázku. Co říkáš na Lighthouse 3? Potom, co jsem přežil první sérii, potom, co jsem si vlastně docela oblíbil druhou sérii, tak ta třetí série mi přijde fakt slabá. To, že tam krom Dominiky Myslivcový vlastně nikoho pořádně neznám, to by mi ani moc nevadilo. Tvůrců je strašně moc a to, že tam hodí pro mě neznámý tváře, to není něco, co bych jako tomu pořadu měl vyčítat. Ten program i ty úkoly mi přijdou vlastně hrozně nezajímavý. Tvůrci, co tam jsou, mi nepřijdou nějak extrémně kreativní. Sorry, no sorry, ty lidi mi přijdou, že se snaží být osobností sami o sobě, než aby to byli nějaký tvůrci internetového obsahu. A to mě asi úplně nebaví. Ale možná jenom nejsem cílovka. Jaký vzkaz bys dal svýmu 20letýmu já? Asi nebuď tolik toxický. Na čem jsi byl naposledy v kině? Na Batmanovi. A jaký mám názor na ten film? Krásně natočený, super creepy atmosféra, možná moc dlouhý. Má ten film potenciál stát se takovou tou klasikou? Určitě. Byl jsem z toho filmu totálně unešený? Spíš asi ne. Naposledy jsem totálně unešený byl z filmu Cruella a tam jsem to fakt nečekal. Jaký máš názor na YouTube algoritmus? Občas je to kámoš, který mi doporučuje videa, občas je to prostě idiot, co ty moje videa vůbec nedoporučuje. Ale vesměs jsem s YouTube algoritmem vlastně spokojený. V jakém znamení zvěrokruhu jsi narozený? Tady mám vytetováno balance, protože jsem váha. Kolik to o mě říká, to už nechám na vás. Je něco, co chceš v životě dosáhnout? Takový tý mojí klasice, že chci být v životě šťastný a dělat šťastný lidi okolo sebe. Asi bych chtěl být schopný zajistit sám sebe a zajistit svoje blízký, ale hlavně bych si ten život chtěl pořádně užít. Nepřežívat, ale ten život si i pořádně užívat. Tak jo, já si myslím, že pro dnešní Q&A by to mohlo být naprosto všechno. Uvidíme se zase příště u nějakého dalšího videa. Tak nezapomeňte odebírat, aby vám náhodou neuteklo. Čus.